Takže ahoj, já jsem Kamda a vítám vás u dnešního videa. Dneska si rozbalíme rovnou dva produkty novýho setu 151. A budou to Alakazam EX Collection a taky Binder Collection. První, začneme tím binderem, protože já chci opravdu vidět, jak vypadá. Samozřejmě takhle ho vidím přes to průhledný, ale vevnitř zpracování, takže jdeme na to. Jel jsem si pro něj do Modřan, do obchodu Pokémasteru, takže jsem nekoupil jenom binder, jak vidíte, ale i toho Alakazama. A když už jsem tam byl, tak teda i Zapdose a Poster Collection, ale to si odevřeme až v nějakým dalším videu. Teďko první chci tady ten, no teda, i ta krabice byla jako těžká, ale on je fakt takovej bytelnej. Jo jo. Vkládání ze strany, OK, to chceme. A máme to 2x10 listů, do jednoho se vyjde 9, z druhé strany taky 9. Takže to máme na 360 kartiček. Moc se mi líbí, vypadá fakt krásně s tím mňauem. Hned jak to rozbalím dneska, tak to tam začnu ládovat. Jak ty z dneška, tak z těch dvou ETBček. Prostě do tam porvu. Takhle si vydáme 4 peky. A jelikož koukám, že v Alakazami jsou taky 4 peky, tak to bude aspoň dobrý souboj. A uvidíme, jestli vyhraje Binder Collection nebo Alakazam EX. Že první 4 peky, samozřejmě 1.5.1, pořád se tam Charizard drží na 114 dolarech. Blast to už koukám přeskočil Erika's Invitation, to je jako na třetím Zapdos. Kód, jo vlastně kvůli holo, dáme jeden card trick. Jsem si trošku porovnal kameru a jedeme, holergie nebyla, Zubat, Goldeen, Weeping Bell, Ghastly, Cloyster, takhle pěkně, Giovanni z Charisma, Rhydon, Poliwhirl první, druhý Slowbro a vzadu najdeme Mewtwo a holo, nice, ten myslím ale, že už nám padnul, no uvidíme. Teď to konečně budu moct začít čekat do toho binderu, tak uvidím, co mi chybí, co mám navíc a třeba to spolu pak nějak pošérujeme. Jdeme se mrknout na pack číslo 2. Kód. Jednu card trick. A máme tam holíčkovou. Dárk už teda jednu máme, takže přesně, tohle mám zrovna už na výměnu navíc. Jedeme, Magmar, Horsí, Abra, hele, tu dneska ještě uvidíme. Diglett, Giovanni z Charisma, Cloyster, Grabber, Pikachu v reversku, druhý revers Kabuto a vzadu najdeme Nidokinga holo. Já už myslel, jak se tam blízko, ale mě to pořád nepřestane plíst. Prostě ty stříbrný mokré, než se na to zvyknu. Chvilku to potrvá, no nevadí. Takže jdeme na třetí pack. Kód. Jedna. Kdyby byla holo, že jo? Není. Elektrickou tady vidíme. Farfetch'e, Sheldra, Antique Helix Fossil, Slowpoke, Scyther, Charmeleon, Parasect, Caterpie Reverse, Seeking druhý reverse a vzadu už nějakou Starmie. Jsem myslel nějakou bombu, tedy jako 3 peky, 3 hola, což je to nejméně, co tady může být, tak doufejme, že Last Pack Magic nám teda ukáže nějakou větší bombu, protože jinak to Alakazam Collection bude mít teda jako jednoduchý. Tenhle nechtěl moc ven. Tyjo, ta kódová karta je taková nějaká docela váj, ale dobrý, ještě, že tam to kryjou dvě. Tu nejlepší kartu, vodní energie, to by mohlo přilákat nějaký blástojsíky. Caterpie, Antique Domefossil, Beedle, zase Scyther, Charmeleon Gain, Parasect, to jsou teda podobný, Machamp, ooo, tak přilákal Poliwhirla. Jestli se vám dnešní video líbí,
tak dejte prosím like, odběr, zvoneček. Vám to nic neudělá a mě to moc pomůže. Děkuju a jedeme dál. Last Pack Magic Binder Collection. Polymer super. Lepší než drátem do boka, jak se říká. A tam bude nějaký holíčko ještě. A ne, Blastoise! No tak paráda! Tak ta vodní energie ho přivolala! Parádní! Last Pack Magic teda vyšel. Už jsem se bál, že tam nic nebude. A on takhle na závěr double hit. OK. Máme ve slívě, takže Last Pack Magic zachránil Binder Collection. A teď už se můžeme pustit do Alakazam EX Collection, kterou jsem koupil hlavně jenom kvůli téhle kartě. Ano, je to Kadabra, která se po 20 letech vrátila do Pokémon TCG. Kdo by ten příběh neznal, tak v rychlosti. Tenhle ten kouzelník, Uri Geller, totiž v roce 2000 zažaloval Nintendo. Kadabra byl Pokémon první generace a naposledy vyšel v roce 2003. V roce 2000 totiž Uri Geller zahájil soudní řízení a tvrdil, že Nintendo vymyslel postavu Kadabry na něm bez jeho souhlasu. A požadoval, aby Kadabra byla odstraněna z karetní hry Pokémon. Jeho úvaha vycházela z japonského jména Kadabra, což je v překladu Yangerer, která se taky napsat jako Yangler. A také z Kadabřiny psychické podstaty a vzhledu z lžící v ruce. Což je pravděpodobně odkaz na jeho nejslavnější trik ohýbání lžic pomocí jeho psychické síly. Můžete si udělat obrázek sami, frér nevypadá moc podobně. Takže pojď se nám ukázat, po 20 letech, tohle je ona, 23 let nebyla v Pokémonech a teď jí máme zpět díky vyhranému sporu. Samozřejmě její evoluční předchůdce Abra, dále už teda Kadabra a dokonce i Alakazam EX. Takže takhle krásný 3 promoučka. Tady máte ještě jeden kód. A jdem se mrknout, jestli Alakazam Collection porazí Binder Collection. 4 packy, nebudem zdržovat, jdeme otvírat. Kód. Jedna card trick. A máme tady Energy, Growlithe, Geoduda, Jigglypuff, ty často chodí po sobě, Staryu, Dactrio, Clefable, Tentacruel, Kingler, Seedra a vzadu najdeme Starmie. To myslím, že už dneska i byla. Jdeme na další pack. Tak kód. Jedna card trick. Srovnáme, otočíme. Vodní energie, Zubat, Goldeen, Weepin Bell, Ghastly, Poliwhirl, Pidgeot, Omanyte, Koffing Reverse, druhý reverse Drowsy a vzadu najdeme Machampa, Holo. Z karty potřebujeme všechny, takže já se nezlobím za žádnou. Kód, jednu card trick. Klidně mi teda jako nějakého Charizardíka, nebo Blastoiseíka, Zapdosíka. Zase vodní, jo? Takže, že by zase modrý double hit. Ale Poliwhirl se nám tam ukazuje. Kakuna a Poliwag, Ponyta, Ivysaur, Slowbro, Machok, Bulbasaur Reverse, Kadabra v reversku, ale akorát se o ní mluvili a bum, dneska už teda po třetí a vzadu Ditto. Já už myslím, že nějaký special a ne. No tak teda zatím to vypadá úplně stejně, první tři packy nic, tak doufám, že ten čtvrtý nějaká hit parádka, nebo by to teda dneska vyhrálo Binder Collection. Uvidíme kód. Jedna card trick. Zastane jim ta holo. Elektrická. Pikachu k tomu. Farfetch. Shellder. Antique Helix Fossil. Venomoth. Rapidash krásnej. Nidorina. Kakuna Reverse. Seedra Reverse. A poslední karta bude... Zase Machamp. To je snad po třetí dneska, ne? V osmi pekách. Na hity teda
žádná velká úspěšnost. Zachránil to tady Last Pack Binderu Blastoise a Polyroll. Mně nezbývá nic jiného, než se s váma dneska rozloučit a vidíme se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj!